Dnes jsme se tady společně sešli, abychom se společně s vámi podělili o nesmírnou radost a štěstí, které z vás dvou tak krásně září. Září jako hvězda na obloze. I vy jste ještě donedávna svítili odděleně, než jste potkali jeden druhého. Tou pravou krásou noční oblohy jsou souhvězdí, která jí zdobí v temném nachu. Vy dva jste se tenkrát setkali jako šťastné Perseidy, co při svém letu prozařují letní oblohu, a nyní svítíte a záříte jeden pro druhého, ale za pár chvil se z vás stane nové, oficiální souhvězdí. Již nebudete zdobit pouze nebesa toho druhého, ale jako manželé budete novým, oficiálním souhvězdím na obloze. Podobně jako hvězdáři obdivují hvězdy, i my vás chceme obdivovat. Ale jen na vás bude, v jakých konstelacích budou podle vás astrologové předvídat chod vašeho života, vaše štěstí, lásku, vaše smutky a vaše radosti. Vaše životní putování po obloze nebudou řídit pouze noc a den, slunce, měsíc nebo střídání ročních období. Přijdou mraky, déšť i temnota. Ale věříme, že se jimi nenecháte odradit, milí snoubenci. Pojďte jste na to dva. O své starosti a smutky se můžete dělit, svá štěstí a radosti můžete násobit. Celý život si pomáhejte. Obdivujte se a važte si jeden druhého. A vždy k sobě buďte slušní. Myslete na to, že budete příkladem i pro své děti. A proč? Protože právě oni se stanou, ať se vám to líbí nebo ne, stanou se vaším obrazem. Obrazem i zrcadlem, do kterého celý život budete nahlížet, ať se vám to bude líbit nebo ne, v tom zrcadle, koho uvidíte, sami sebe. Správně. Proto nepouštějte do vašeho vztahu tmu. Hlídejte si, aby se vaše zář odrážela ve prospěch toho druhého, ve prospěch vaší nové rodiny. Hledejte a nacházejte to, co vás spojuje. Mějte radosti ze zdánlivě všedních věcí, vytyčujte si společné cíle, budujte a hýčkejte své rituály, milujte se a obdivujte jeden druhého. We're back to it. Yeah, we're back to it. Yeah, it's our place and now's the time. This is where we come alive. We're back to it. Yeah, we're back. We've been gone for way too long. Now we're finally all back again. Yeah, throw your hands up, going to your brothers, sisters, and your friends. Yeah. Back to it, watch us how we do it. Ain't nothing gonna stop us now. Time to get to it, time to move it. Let me see you lose it. Coming to you live now. Are you ready for a good time? Getting ready for the wildlife. Come and get it if you feel nice. Are you ready to come alive? We're back.